No, zapnu to. Jo. Tak já dnes 29.6. čestně prohlášu, že jsem se tady od slečny půjčila víc peněz, hotovosti, tady od slečny. S tím, že ty peníze zítra vrátím na účet půjčující, budu jí posílat 2 500 navíc, z mojí dobrý vůle, že chci za pomoc. A budu to posílat v 8 hodin a 30 minut, okamžitou platbu na účet. Tím se teda zavazuji, že tohle čestné prohlášení dodržím a čestně penízky vrátím. Děkuju.